Tak to jedem. Tak to v prdeli. Ty počkej, však ty nebudeš dýchat prach. Nečekal jsem, že ani ženy, nečekal jsem, že ženy rozpustují pokyn. Tak jo. To jde do servisáci. Mají malo motokár, ale. Tři? Však tady jsou ty hlavní. Gečko a... Já jsem to nepochopil. Jo. Jo. Thank you.
Nemoc mě pustit dřív. Jo. Dobré to bylo. Nebo Honzi půjde. V okamžiku budeš to asi druhý nejkrajší kolo z Lukovi. Lepší je Michal Martíška. Jo, Já to sere v kapse. Píš, co tu máš, Pavluka? Tak pojď. Zas v kapse. Thank you.
Dobré, tady to bylo moc pěkné.